Takže já vás vítám do dalšího videa. No tak. Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme video ohledně přijímaček. Jak jsem slíbila, tak tady pro vás mám to video o těch přijímačkách. Chci tady promluvit asi. Chci tady mluvit o svých přijímačkách, který já jsem měla. Potom celkově asi názor na to. A jo, pojďme se o nich pobavit. A jinak, pokud by se vám líbil takovýhle styl videí, že já bych jakoby o něčem kecala a trénovala bych do toho, tak určitě dejte vidět dolů do komentářů, protože si myslím, že by mě to dost i bavilo. Pojďme tedy na to. Já jsem teda psala přijímačky v roce 2017, což už je sakra dlouhá doba. To už jsou to 2 roky, dva roky, to už je docela dost. A já jsem byla taky ten první pokusný králík, kdy se zavedlo, že se budou psát všechny stejné přijímačky. Že prostě člověk v Praze bude psát úplně stejný přijímačky jako člověk třeba v Brně, Ostravě a tak dále. Takže bylo to takový zajímavý. Nicméně trošku jsem se to hlekla, ale pak jsem nad tím tak jako mávala rukou. No, ohledně já přijímaček, jak jsem se na to připravovala. Já jsem takový ten typ člověka, co všechno odkládá, odkládá všechno, co nejdál, jak to jen jde, a potom, když prostě přijde ten moment, kdy už to mám jako mít hotový a mám to udělat, tak začne strašně panikařit. Takže to vypadalo i u přijímaček. Já jsem se na přijímačky v podstatě absolutně nepřipravovala, kromě teda toho, že my jsme ve škole měli zavedený takový semináře, jmenovalo se to seminář z matiky, z češtiny, a z přírodopisu. To byly povinný předměty, které jste si mohli zvolit jeden z nich. Já jsem si zvolila teda ten seminář češtiny, protože moje taktika byla, že napíšu co nejlíp češtinu, protože na matiku jsem se nevěřila, že bych napsala nějak vysoký body, takže na matiku jsem se vlastně úplně vykašlala a soustředila jsem se jenom na tu češtinu. Takže to bylo vlastně takový jediný, co jsem tak měla. Ještě naše ředitelka, což byla naše češtinářka, a já jsem teda měla hrozně ráda ředitelku, protože to ona učila fakt dobře a ještě byla v pohodě člověk. Já jsem se s ní vždycky zakecala. Hlavně ona zná mýho tátu, protože ho sama učila, takže to bylo taky zajímavý. No a ona právě navrhla, že z češtiny je schopná nás v úvozovkách doučovat nebo připravit na ty přijímačky. A s tím, že jako ve škole nikdo moc s tím nesouhlasil nebo nechtěli tam chodit, až teda já a ještě 3 kamarádky. Takže jsme tam chodili, ona říkala, že jí úplně jedno, i kdyby tam chodil jeden člověk, takže prostě je schopná prostě hodinku obětovat, že by nás připravila. Takže jsem tam chodila teda já, další 3 kamarádky, ta jedna potom přestala chodit, nicméně my tři jsme tam chodili vlastně nonstop. A bylo to vlastně u ní ředitelně, že jsme si prostě sedli a ona nám rozdala starý přijímačky z minulých let a procvičovali jsme si to. Vždycky nám něco vysvětlila, co by tam mohlo být za háček a tak v těch přijímačkách. Takže to bylo vlastně jakoby super, ale nic jiného jsem nechodila. Nechodila jsem na žádný nějaký ty kurzy, nebo jak se to jmenuje, nebo že bych někam chodila na jinou školu se připravovat, absolutně vůbec. Ani jsem si nekupovala takový ty přijímačky na zkoušku, že prostě vám napíšu, kolik byste měli bodů a tak. Je to prostě, já jsem se na tohle nikdy moc nebyla, takže vlastně tady to všechno jsem odstrčila a absolutně jsem se nějak o to jako úplně nezajímala. A u mě to probíhalo, takže jsem si říkala, jo, času dost, pohodička, není kam spěchat, Natko, v pohodě, kam bych spěchala, píše to až za pár měsíců, pohodička. No, takže to prostě furt jsem takhle odkládala, že říkám, jo, začnu v listopadu, tak prosinec, ok, prosinec, už byly prázdniny, říkám, nebudu si kazit prázdniny, ne, začnu v lednu. V lednu jsem nezačala, ani v únoru, ani v březnu, ani v dubnu. Ne, takže jo, se mnou to bylo takový zajímavý. U mě to probíhalo tak, že já jsem teda psala přijímačky 12. a 19. dubna. Já jsem byla, což vychází na středy, já jsem v úterý byla doma před těma prvníma a právě jsem se připravovala na ty přijímačky, všechno jsem si projela. V ten moment jsem zjistila, že jsem matiky pěkně high, protože jsem se na to vykašlala. Takže jsem si připravila veškeré vzorečky, co by se tam mohly objevit a tak dále. Všechno jsem si to rozepsala, koukala na minulý a snažila jsem se nějak tak všechno vypočítávat a tak. Procvičovat si to. No, to bylo asi tak všechno, co jsem tak pro přípravu pohledně přijímaček kdy dělala. Takže neberte se ze mě příklad, protože měli byste se asi učit nějak tak připravit. Ne zase to brát až tak vážně, že byste se jako šprtali každý den prostě, že pojedete. A nebo jako je to na vás asi, ale mám teď lidi ze třídy, se kterými jsem se o tom bavila a je třeba rodiče prostě strašně nutili se na to učit v každou vhodnou, ve volnou chvíli, že to tahali snad i na dovolenou a na hory a tak. A že z toho byly právě jakoby strašně otrávení, což já si myslím, že je takový extrém, ale já jsem zase takový extrém, že jsem vlastně nedělala vůbec nic. Takže nevím, no. Nevím, kde najít takovou tu balanci, asi nějak tak
nevím, netuším, nedokážu říct, protože já většinou se neučím. Já prostě si pamatuju věci z hodiny a pak je prostě nějak napíšu do testu. Takže já se moc neučím. Já se moc učit neumím. Já si prostě přečtu to jednou, tu látku celou. Možná občas dvakrát, když je nálada, ale pak to zahodím, že mě to nebaví a prostě jenom napíšu test. Já jsem se teda vždycky držela prostě na dvojkách, takže to nějak neberu úplně vážně, asi takhle. No, ale už ohledně těch přijímaček. Jinak rada pro vás, vy píšete tedy zítra, ročník 2019 to píše 12. dubna, koukám. Což je jako my, ale píšete hned v pondělí další, což mě docela překvapilo, že to není po týdnu, ale že je to takhle krátce vlastně. Ale evidentně se to muselo změnit, protože prostě už jsou to přece jenom 2 roky a my jsme byli taky pokusní králíci. Takže tak. Nicméně dneska, jestli na to ještě koukáte, tak si běžte normálně vyspat. Fakt to nehroďte až tak, že byste se šprtali třeba do 2 do rána. Fakt to nemá cenu, budete pak akorát unavený. Běžte se vyspat, abyste byli na druhý den připravený. Co si pamatuju, tak spolužečka mi strašně jako říkala, dej si oříšky ráno, ty tě prostě, že se budeš soustředit, jo? Dej si oříšky, jo? A čokoládu, prosím tě. A že dobře. Takže nevím, co je na tom dobrý, já jsem teda čokoládu ani oříšky neměla, nevím. V klidu se nasnídejte, to jsem taky dostala takovou radu, takže to jsem snídala, i když já normálně nesnídám. No a pak se jelo, taťka přijel a jeli jsme s mamčou teda na tu školu. Já jsem se hlásila na průmyslovku, obě dvě přihlášky jsem měla na stejné škole. Což nedělejte, není to moc dobrý nápad. Nicméně já jsem prostě nevěděla, kam jinam jít a chtěla jsem na ten jediný obor, což bylo audiovizuální technika, nebo tvorba technika, si myslím, že to byla, teď si nejsem úplně jistá. A druhý jsem si dávala na globální sítě, což mi na dnech otevřených dveří řekli, že je to vlastně ten prvák je úplně stejný, a že by mě pak přehodili do druháku. Kdybych prostě, že vždycky každý rok někdo odpadne, takže by se určitě uvolnilo místo, kdybych se náhodou nedostala. Takže proto jsem měla dvě přihlášky na stejné škole. A jas, takže proběhnul ten den, my jsme teda jeli do té Prahy. A ano, dělala jsem přijímačky v Praze na průmyslovku. A teď to začalo prostě, teď já jsem přijela do té školy, že jo, teď jste nervózní, úplně cítíte, jak vám buší strašně srdce. Já jsem teda byla fakt mega nervózní, já tady ty věci docela beru vážně občas, což byste asi moc ani nemuseli, jo. Teď už se nad tím usmívám, protože vím, že to bylo úplně zbytečný se nad tím až takhle stresovat, protože prostě to bylo zbytečný. A hledala jsem teda tu třídu klasicky, buď to máte rozepsaný, nebo se zeptat těch učitelů, kteří tam prostě stojí. Dobrý, našla jsem teda správnou třídu. Já jsem se teda strašně lekla, že jsem šla do nějaký jiný, jo, ale naštěstí dobrý. No, takže jsem si sedla. Ne, pardon, omlouvám se. Já jsem přišla do té třídy a teď jsem se rozlídla. A všude samý kluci. Absolutně žádná holka. Žádnou holku jsem tam neviděla. A já, no tak to je váj. To je váj, prostě. Já říkám si, že se tam budu bavit v té třídě prostě. Já jsem fakt nechtěla být sama holka ve třídě, protože na té škole prostě byla nouze o holky. Nebo prostě minimálně aspoň v jedné třídě většinou byly 3 holky, jo. Takže to bylo to taky prostě jaký 3 holky mě jako vyhovuje, to mě stačí, víš, jako prostě aspoň jednu kamarádku. Nicméně na těch přijímačkách úplně nikoho jsem tam neviděla, žádnou holku. Já říkám, no tak to je váj, prostě to je věc, kterou jsem fakt nechtěla. Tak teď jsem si sedla, že jo, připravila jsem tam si ty pomůcky, že jo, pravítka, rychle ty tušky, všechno jsem si to tam vybavila, dobrý. A ty se nechtěli šustit, že jo, ty třídě úplný ticho. Buď byli lidi na telefonech, anebo se tak jako koukali na ty svoje tušky, jenom se tam tak seděli. A teď já jsem si to vyndovala, že já jsem to všechno měla, já jsem to měla v takovým pouzdře, ne, a teď si to vyndáš a teď nechceš prostě rušit tý třídě, takže já jsem opatrně otevřela to pouzdro, aby nebylo nic slyšet, co jim to tam rachtilo, že celou tu třídu všichni věděli, že nějaká holka si tam otevírá svůj připravený balíček s pravítkama a vším. A řekla, hezký, dobrý, tak krásný. No, a pak teda přišla ta učitelka, zavřela dveře a říkala prostě ty pravidla, že jako rozhodně nepodvádí, takže je to prostě blbost. Je fakt jako podvádět na přijímačkách je nejhorší věc, kterou můžete udělat a fakt se na to vykašlete. Fakt to nedělejte, nestojí to za to. Takže teď ona nám vysvětlovala, jaký jsou pravidla, co teda můžeme používat, nemůžeme používat v tom testu, jak to teda probíhá. Řekla, že telefony jsme dávali na stůl, co si tak pamatuju, že jako ty absolutně vůbec nesmíte mít u sebe. Na každý škole to může být jinak, jo, jenom říkám, že jak to bylo. Nesmíte mít hodinky na sobě, rozhodně ne takový ty dotykový, taky ty chytrý hodinky.
A můžete je mít sice vedle, protože vy sedíte sami na přijímačkách, nebo takhle, já nevím, já jsem seděla sama, takže nevím, jak je to u ostatních, ale myslím, že by to mělo tak být, ale nejsem si úplně jistá. Takže já jsem seděla sama a tam na druhém všichni vlastně seděli sami v té třídě, kde jsem byla já. No a vedle jste si mohli dát prostě ty hodinky, že se na ně prostě jakoby kouknete, abyste viděli, kolik je hodin. Protože oni udělali to, že když se odstartovali ty přijímačky, tak ona napsala na tabuli prostě začátek prostě té vaší hodiny, kterou máte na to napsat to. Takže to probíhalo takhle. Nicméně ještě se muselo udělat předtím, než se vůbec přijímačky jako takový začaly, tak se museli podepsat nějaký papíry, doklady, že jste to vy, vlastně potvrdit to vaši identitu. No, jenže tady začal ten malinkatý jako problém. Oni nás vyvolávali teda ty jména, jo, tak nás teda vyvolali postupně, že prostě jako, že se máte zvednout, máte to tam mít podepsat a tak dále, donést nějaký doklad, nejlíp občanku a tak dále. No, jenže tady byl ten problém, že oni mě teda jako vyvolali, ne, teď oni tam začali chodit a mně teď došlo, že já u sebe vlastně, já jsem v té době jsem byla čerstvě potom, co mi bylo 15, takže já jsem ještě neměla občanku, protože mi ještě nestihli vydat. No, takže já jsem neměla u sebe nic a zapomněla jsem na pas, takže jsem neměla u sebe nic, čím bych se mohla identifikovat. Prostě největší idiot, prostě jediná věc, kterou nesmíte zapomenout. Nesmíte zapomenout ještě na tu pozvánku. My jsme museli přinést pozvánky, jakoby, že jste byli pozvaný na ty přijímačky. A k tomu nějaký potvrzení vaší identity. A já neměla ani jedno. Ani jednu věc toho jsem neměla. Já jsem byla tak vyklepaná. Teď ty lidi tam začali chodit, že jo? A říkám, no teď řekne mě, a co já teď budu dělat, dobrý, no. Tak teď jsem tam přišla a říkám, já nemám tu pozvánku, ani prostě pas. Takhle se mi klepaly ruce. A ona se na mě tak podívala, ta učitelka, naštěstí byla hrozně v klidu. Říkala, prostě mě, to nevadí, máte tady rodiče nebo něco prostě. A říkám, mám, můžu jim zavolat cokoliv. Ona, dobrý, to vyřešíme potom, jo, nemusí se ničeho bát, to bude v pohodě. Tady se podepiš, prosím tě, a bude to OK. A říkám, dobře, bude nejvíc stresovaný člověk. Naštěstí jsme to teda pak vyřešili, že mamča přinesla taková ta zdravotní pojišťovna, jak máte takovou tu kartu. Ale jako fakt ten moment jsem myslela, že se propadnu do země. To bylo úplně šílený, fakt už nikdy takovýhle pocit nechci zažít. Já jsem se bála, že mě mají vyhodě, že prostě skončím pod mostem a že vůbec žádný přijímačky nenapíšu, že je to úplně váj. A že chci... Tak se zase uklidníme tu paniku, jo, uklidníme. Takže rada pro vás, nezapomeňte si svoje doklady a pozvánku na přijímačky. Já teda nevím, jak to funguje tady ten rok, ale my jsme to teda takhle měli, tak nezapomeňte na ty věci, ráno si to připravte. A nezapomeňte na to, jasný, protože tohle fakt bylo šílený. Jinak v ten moment, kdy jsem se otočila a šla jsem od té učitelky, tak jsem šla a periferně jsem si vzadu všimla jediný holky. A v ten moment já jsem se usmála, jo, nejsem tady sama, úplně jsem se jako oddechla, že jo, nebudu třeba sama holka ve třídě. A ta holka na mě hodila takovej výraz, že ta holka s tebou se bavit nebudu. A já, ne, dobrý, půjde, nemluv na mě, ne, nekoukej na mě. Rychle jsem si sedla a dělala, že tam nejsem, ty krása, to bylo, fakt ten moment jsem si cítila hrozně a snažila jsem se na to rychle zapomenout. Další fail byl ten, že se vyjmenovali všechny ty jména a teď oni, tak teda asi začneme, začali to tam připravovat a nějaký kluk zvednul ruku a nemáte tam moje jméno? A on, a oni se teda koukali, on řekl to jméno, a oni se teda koukali, jakože, jestli je tam to jméno. Nebylo tam. A v jaký jsem třídě, co se tady píše, jak na jaký obor? A teď oni řekli, že je to teda ta audiovizuální technika. A on tak stuhnul a že, aha, no já jsem globální síť. A teď chudák, to jsem se zvednout, musel prostě odejít a rychle doběhnout do jiný třídy. Jako v ten moment já bych byla tak vystresla, já jsem se právě úplně taky bála, že jsem v jiný třídě, protože tam jich bylo docela dost napsaní přijímaček. Takže já úplně, když se mi to nestalo, tak jsem si oddechla a říkám, pohodě, aspoň něco jsem nepokazila. Pamatuju si, že vím, že mě spolužáci potom jako poznali, že jsem to byla já, no tak přece jenom jsem tam, naštěstí, teda k tomu se dostaneme, přece jenom prostě jsme se potom tak bavili a říkali, že si mě pamatovali z přijímaček, tak já říkám hezký. Já jsem hlavně ještě na ruce jsem měla modrou a červenou stuhu pro štěstí, kterou jsme se zavázali se spolužačkou, což mělo dodat nějakou energii a něco soustředěný. Prostě nám úplně přeplo a chtěli jsme napsat přijímačky, takže jsme si obvázali ruce prostě. No, to prostě fakt já jsem přijímačky docela. Ne, že bych to tak hrotil, ale prostě pak mi došlo, že jsem asi v háji, takže prostě pak jsme udělali tohleto se spolužačkou. No. Takže to si jako pamatovali, že jsem tam měla odškrčenou ruku prej. No. Já jsem teda začínala matikou, protože se jako ráno víc soustředíte, takže ta matika je prostě lepší, takže jsme začínali s tím.
Ona teda rozdala ty papíry, vysvětlila nám, že máte jeden arch, který jenom čtete a druhý arch jenom kam píšete, musíte psát čitelně a blablabla, že musíte přeškrtnout správně ty čtverečky, že nesmíte používat gumovací pero, protože jinak by se to prostě zničilo a tak dále. Jsou tam prostě takovýhle pravidla. Co to tamhle, btf? Co to je? OK, nám paní co to je, ale nevadí. Takže to prostě nám vysvětlili ty pravidla a tak dále. Napsala teda čas a spustil se test. Říkám, pohodě, dobrý, takže já jsem se teda docela jako klepala, říkám, to musím zvládnout, to bude dobrý. Takže jsem začala psát. V pohodě, jako první věci si docela dávám, to byly nějaký převody, jestli si správně pamatuju. A říkám, dobrý, pohodě, to co zvládnu, to jsem se na to ještě koukala. Píšu. Milý Cermat, jeho milý Cermat má každoročně v matice prostě nějakou úlohu, která je jakože fakt jako skvělá, na který vždycky vznikají mýmy a vznikne určitě, až napíšete vaše přijímačky a uvidíte vaši matiku a bude tam ta cancer úloha, kterou má každá matika. Jo, minulý rok jakoby ode mě, tak měli nějakýho farmáře s bramborama, my jsme měli město A a B a minulý rok byl nějaký vozík s barvou, který prostě zanechával čárku s barvama. Nevím, co se tam teda počítalo, ale prý to taky bylo šílený, takže jsem zvědavá, co budete mít vy, protože to určitě bude hodně zajímavý. A počítejte s tím, že vznikne takovýhle video. A ponem mi la chancla y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Eso. A věřte mi, že v ten moment se v tom najdete a budete se zoufale smát, protože to, jako tohle tu chvíli mi to aspoň tak odlehčilo situaci, že jsem nebyla sama jediná, která to prostě jakoby nedala, protože to bylo fakt šílené v tu moment, kdy jsem viděla to zadání našich města A a B, což bylo vytvořit nějakou rovnici. Absolutně jsem to nepobrala vůbec, v ten moment jsem se na to tak podívala a říkám, no tak to je váhaj, skončím pod mostem, nebudu mít práci, nebudu mít školu, nebudu mít maturitu, v pohodě, život nedal, úplně nejvíc stresy v tu chvíli. Takže jsem to jako milé ráda přeskočila a pokračovala jsem dál. V ten moment jsem si připadala strašně zoufale při matice, protože jsem měla jsem pocit, že jsem najednou všechno jako špatně vypočítala, nebo jsem prostě něco vypočítala a ono to tam prostě nebylo v té nabídce z těch příkladů. To je nejhorší pocit, který prostě vám prostě může se stát. Máte tam na výběr plácnu, jo, čísla 1, 3, 2, jo, prostě tohle máte na výběr a vám vyjde třeba 500. To je prostě nejhorší moment, který se může stát a nevíte proč. Takže matiku jsme jako odepsali, dobrý, tak jsem se teda rychle zvedla a říkám, pohodě, dobrý. No a jak jsme mohli jít ven, tak já jsem teda ještě neměla papír, jakože bych mohla odejít, což taky byl trošičku problém, ale vyřešili jsme to. No a nejvtipnější bylo, že já jsem šla z těch schodů, protože jsem se cítila nejvíc, já jsem to teda napsala. Dusi, co se nestane, Natka misne schod a normálně jsem sjela prostě ze schodů, asi byly to poslední tři schody, ale dobrý, normálně jsem spadla tam, úplně jsem se máhlem tam rozbila na zemi, naštěstí jsem se jako udržela. Ale jako ty lidi, kteří mě viděli, tak mají drželi smích, aby se v tu chvíli nerozesmáli, ne? A já jenom dobrý, v pohodě, něco neděje, klasika, tak jsem se chvíli odběhla, že jo, dělala jsem jakože nic, prostě takový ten trapný moment, prostě když si jdete ze schodu, ne, to nechcete. No, pak jsem se šla ještě najít, protože máte hodinu času vlastně, než přijdete psát češtinu. A čeština už byla nějak tak v pohodě, já jsem teda tam přišla zpátky. A teď už najednou, už ty lidi se jako bavili i mezi sebou a nějaký kluk za mnou, který byl fakt jako mega chytrej. Tak ten kluk, jak se jmenoval, Martin se jmenoval, ano Martin, tak ten se začal jako bavit a říkal, no, to matika, jo, to bylo v pohodě, to není problém, mně by to vyšlo tak a tak a všichni se začali bavit a najednou, že jo, pohodička, a teď on začal, že no, jako osmá úloha mi vyšla, moje 512, úplně v pohodě, že já jsem to tam odmocnil, přenásobil, tam jsem to přehodil, tam unásobil jsem to, přenásobil a vydělil a už tam jel, ne, a já jenom, 512, to je. Mně vyšlo minus 11, co je špatně? A v ten moment úplně cítíš, že jsi v háji, to bylo nejhorší. Ale pak tam slyšíš, jak najednou se baví. No, jako matika dobrý, ale čeština, prostě nějaká věta vedlejší, hlavní, já tomu vůbec nerozumím, prostě něco tam hodím, nějaká přívlastková, něco tam bude a tak, tak. A já v hlavě jenom, to já umím oší, to já si dám, to není problém. Takže jsme to odstartovali, naštěstí teda, ne naštěstí, to mě naštvalo, že žádná věta hlavní a vedlejší v těch přijímačkách češtiny absolutně nebyla, což mě jako šlo nejlíp, takže škoda. A nicméně pro mě čeština už byla prostě fakt jednoduchá, takže já jsem češtinu odevzdávala asi 20 nebo 30 minut před koncem, že jsem to prostě měla fakt rychle, protože to bylo jednoduchý, aspoň teda pro mě. A tím skončil teda den přijímaček, po celém dnu jsem byla taková, nevím, tak smíšený pocity. No a nějak úplně jsem se necítila, že bych prostě na tu školu nějak tak chtěla, takže prostě mě přepadla taková nálada, že na tu školu nechci, takže na druhou
na druhý přijímačky jsem se vlastně absolutně neučila, i když jsou to taky ty přijímačky, ty druhý, který můžete vlastně jakoby zachránit, že teda víte, jak to bylo první a tak. U nás se to teda už bralo, že vezmou ty nejlepší přijímačky, které jste napsali a dají to prostě na obě dvě ty školy, takže máte vlastně jakoby dvě šance na toto dobře napsat, samozřejmě jsou jiný ty přijímačky. Už u druhý ani nevím, jestli byla nějaký, jako nějaká záludná úloha, ale úloha město A a B bylo fakt jako hodně zajímavý. Takže pak to teda, jestli se ptáte, jak to teda dopadlo, já už nevím, kolik jsem měla bodů, z češtiny jsem měla asi okolo 40 a z matiky jsem měla okolo 30 bodů asi, no. A už si to moc nepamatuju a nevím, nedokážu to už dohledat nazpátek, takže to se omlouvám. Na ty globální sítě jsem se dostala, byla jsem asi 23. jestli si pamatuju dobře, 23. a na audiovizuální techniku jsem byla první pod čarou, takže na to jsem se odvolala. Jinak tomu ještě řeknu, že my jsme se vlastně výsledky, a jestli jste se dostali na školu, tak jsme se dozvěděli až po měsíci, myslím, že přijímaček. Nevím, jestli se to pletu, ale myslím si, že jo, nebo po dvou týdnech. Nevím, byla to docela dlouhá doba, takový to stresání si vás teda jako vezmou, nevezmou. A vím, že já jsem byla mezi posledníma. Prostě vždycky všichni věděli aspoň z jedné školy třeba, ale jak já jsem to měla na jedné škole, tak jsem to prostě nevěděla. Já jsem byla tak vystresovaná, že teda jestli jo nebo ne, já jsem se na to ani nepodívala. Mě se na to podíval spolužák a řekl mi, jo, prosím tě, v pohodě, jsi přijatá. A já že, tohle bylo fakt hrozný. Já nevím, jak to máte teda vy, jak, po jaký době teda víte, jestli jste se dostali nebo ne, ale my jsme to myslím, že měli hodně dlouho. No. Takže jo, a to bylo vlastně všechno ohledně přijímaček. A došlo mi, že jsem se vlastně nad tím stresovala úplně zbytečně, nebo ne úplně zbytečně, ale prostě přijímačky je taková první větší zkouška do života, že prostě musíte něco udělat. A je to spíš takový, že nám chtějí ukázat spíš jako, hej, už to začíná být trošičku vážný. A je to prostě jenom taková, pro mě to byla taková asi těžší čtvrtletka, pololetka. A ono to prostě tak je. Nemusíte se úplně nad tím stresovat, všichni nad tím dělají strašný halo, že přijímačky, to je hrozný, to se prostě nezvládnete a blablabla. A nevím, mně to nepřijde zase tak hrozný, když to koukám na to tak naspátek. A celkově, když se nad tím tak zamýšlím, tak mám taky pocit jako, přijímačky, no tak jako, co ono, prostě jsem si napsala test. Je to fakt, není potřeba se nad tím stresovat. Já jsem koukala, že to video už je strašně dlouhý, takže jestli chcete potom, mohla bych udělat video o tom, jak to se mnou vlastně s tou školou dopadlo, jak to nějak tak teďkon mám, a že bych vám řekla, vlastně odkryla bych vám část života, která pro mě byla svým způsobem dost těžká, takže bych teoreticky se o tom mohla promluvit. Nicméně, já vám teda přeju hodně štěstí do přijímaček, ať je teda zvládnete, ať se nad tím tolik nestresujete. Nedrťte to dneška do večera, fakt se běžte v klidu vyspat, nebo prostě normálně se běžte vyspat. Já vám budu přát všem, budu vám držet paličky, protože já zítra jdu do divadla, takže na vás budu myslet, abyste to napsali. Věřím, že to zvládnete, to je šikovný. Přijímačky jsou prostě takový prostě těžší pololetka, řekněme asi. A ohledně, kdybyste se nedostali, tak nebuďte smutný, rozhodně zkuste se odvolat. A za druhý, vždycky se najde škola, kam se dostanete. A sice to možná nebude ta škola, kterou byste vy chtěli, ale pořád můžete zkusit další rok tu školu, kterou byste chtěli. Můžete zkusit znova ty přijímačky. Jo, to vám prostě nikdo nezakazuje, takže se nemusíte bát. Moje sestra našla školu den před začátkem školy, takže vždycky se někde najde. Já jsem našla taky školu, vlastně jednoduše řekněme. Takže vždycky to nějak půjde, vždycky najdete školu, kam byste mohli jít, takže se nemusíte bát. Když tak, kdybyste si chtěli o tom pokecat nebo tak, určitě můžete napsat na Discord nebo na Instagram, který máte v popisku videa. Já vám přeju hodně moc štěstí, zvládnete to a já se tady s vámi rozloučím a zdím, čus!